Čau lidi, jsme tu další Roblox'u s Tobiandem a tím... Kdo? Kdo je Žitralok? Já jsem nikoho neviděl. Matěj, já tě pozvu, ty. Matěj, slum si ten notebook, svůj nebude zůstajnout. Já ti budu muset spacifikovat. Připoj se na moji loď. No díky, k čemu tě asi pozývám, jako jen tak, ne? Řídím já. A co tě nemusí zajímat? Pozvěte mě. Jo, klidně. Takže máte tuhle, jo? Takže žijím na jakou... Do tebe strkám, jo? Řídím já a opovaž se... Já mám nula sociály. Opovaž se mi vlez do řízení, já tě jdeme vyhodím. Já jsi to jdám, jo. Na piráty. Jdeme na piráty. Ať je to jako... Tam máte... jsem byl, vidíte? Ty máš toho klasického, vidíte, ty jsi nul. Já mám ekvipu, já mám ukázané, že mám ekvipu do toho nějakého lepšího. Mi tam jde vlez. Vypadl, jo, hezky, jako. Můžeš z toho vypadnout? Já to neřídím. Přestaň dělat kraviny! Baf! To nejde? Jo, konečně jsem tam, ježiš, no. Jeď na piráty. Jo, na piráty. Mám je za náma! Ježišmarja! Matěj, proč mi to neřekl? No, ty jsi ale fakt debil. Proč mi to jako neřekl včas? No, neskakej tam, jako už je pozdě. Já jedu na něho. jako piráti. Sedni si ty. Sedej. On tam pořádně viděl jsem ho. No tak, jedu k němu. No, někdo tady byl bez noj. Ježišmarja. Galusík, sedej. Ty vole, vůli tobě? Mě to zabil žralok skoro. Ty vole, tak to si k němu jezdil, to si blubí úplně. Jo, přesně, jsi blubý, Ondra. Aha, to máš. No. Lidi, tenhle okamžik vám musím ukázat, já jsem jenom stál na kruhu na těchto ženských. Ano, správně. No, akorát, že já jsem byl na kruhu. No jasně, že běž. Hej, nezazujte mě do vody, ať se neutopím, jo? Protože to... Dívej se! No čau, Matěj, tak jdem nahoru, ne? Dívej. Ty vole. Dostrkej, jo, tam. Co na mě strkáš, ty jsi žralok. Ty jsi žralok, ale si pryč. Čau, Matěj! Tak já se dobře spadl na Tobiášovu hlavu. Už tam bude. No jasně. A já zase mu spadnu na hlavu třeba, ne? To je nová tradice. Oni tě dali do kruhu a už jedeš. Ty jsi v kruhu a už jedeš. Prý oni tě dali do kruhu a už jedeš. Jak dali mě do kruhu? No tam byl týpek, co ti dal ten kruh kolem tebe. Jak jede ty, ten on je lupé. Takže? Jak to by úplně odjel, ne? To by... Jaká egoistka sama na jachtě. A já tady sedím. Oh yeah. Egoistka. Let's go, já tu mám taky nějakou holku na majáku, ale tu nechcu. Ty nejsi skvizinka. No Matěj už s ní jinak nechodí, jo lidi, abyste věděli. A chodí. Rozvedl se. Já jenom stojím na dalekohledu, Matěj. Takže to jsem... Já už tam jedu. Já stojím. Dobré. No že jo. Čau, Galusik. Jak se ti daří, co? Já jsem se tu trochu ožral, sedl jsem si, ne? Jako pohled, ale. Teď jen stojím já. A dost. Jak jsi se postavil do tvojí nohy? Je bych je to ještě ta holka? Že bysme... Au! Teď je tu zase jiný. Aha, tam se dá na mě sednout, aha. Jo, je tady ještě. Je tady? Tak jdem sejmout. Si myslíme teda tu stejnou? Myslíš tu maj? Nevím, jestli byla... Oho, dívej, já jsem master. Já nevím, jestli byla ona. Vidíš mě, už jdu k tobě. No pojď. Už jdu k tobě. Ty jak zaletěl úplně. Tak čus, jako letíme, ne? Hej, Galusi. Au. Jo tady, jo to je ona tam, no. Ma i. Tobiaši, jak jsi dostal nahoru. Maj. Jak jsi dostal nahoru, Tobiaši? No, jak jsi tu dostal, jako on jede hned pode mnou. On už je nahoře. Já vím. Tady je party v těch, hej, jak to, že chodí v těch kruzích? Se kouknem na žraloka. To dělají, že chodí v kruzích? Nevím, ale nefůr žralok. A cože tak, jako by trochu nežralo? Ondřej, ke mně. Opovaž se. Ty se opovažíš mě takhle nazvat?
Ty se a dost. O, na posledních 10 vteřin nechtěl bych. Není. Umřej. Co máš umřel, za problém? Umřel. Už to není. Já tu jsem nahoře, vole. To bijáš. Umřej, dívej se na mě, mám na sobě kruh? Nemáš a vypadni. Vidíš mého pičečova? No vidím tvoje, je. Oh. Co tu dělá, dívej, počkej. Jaká holka, pojď, jdeme. Jdem radí. Maj, maj, pojď sem. Ondro, natáčíš to? No jasně. No jasně. To je můj dalekohled, vypadni z toho, ty. Oh. Je galusik, ty vole. No, hej, to je kombo, jestli budu potom já. Poprvé za život. Ve mně na jachtu. Jsem poprvé za život. Že ale nejsi. Hej, se bojuju, že nepůjdu. No? Že nejdeš pozvat. Jo, už jdeš. Pozvi a maj maj. Jo, pozvi. Pozvi maj maj. A kde maj maj? Maj maj. 8310. Nebo jak to tam je? 80 000. Takže hej, ale jak se říkáš? Je to. Jak se říkáš? Neřekneme. Neřekneme jako... Ty vole, nás to je, co jste udělal tobě. Já nevím, rozmnožil jsem se. Oh yeah. Vidím vaši trapnou jachtu. Trapně luxusní. Trapně. No jasně, když jsem své nejoblíbenější loď a to je trapná. Všim říkám trapně luxusní. Ty on se rozjede, když chcou si nasednu, no to. Debilně. To se řídí debilně? To se řídí božsky úplně. Jo, to se fakt řídí božsky, to je nejlepší. Oh, smích, pozor! Ježiš. Ty se to vysmikoval, tak jdu na piráty! Alkane, teď ne. Zrozbil my natáčíme. Piráty. Já dělal skandinávský smík, jo, na lodi. Zatáčka. Jsi ale debil. Jo. Jo, okay. Protože je to špatný. Hej, jak to řídíte, to se nedá řídit? No my to řídíme tak, že se to dá řídit. Mhm. Mati, jako tobě se v životě nikdy nic moc nepovedlo, jako jsi tak typuju. Já jsem chtěl ale to je bojka. Tak co lidi líbilo se tam Katie a Kámen mudrců? No? Vy snipit. No jasně, že jdu, no, tak to... Tak si trochu přibrzdí, jako ty vole. Jo, sedíš někde nebo nesedíš? Seděl jsem doteď, než jsi mi řekl, že já mám někde. Já tak neumím být žralo. Ty vole, hej, on si tam nesedne, ta moje postava. To je štěstí. Ne, já spadnu, kámo. Já už jsem tak na kousíčku. Nespadneš. Co to si děláš? Já jsem se jim byl nějakou... Ne, já jsem... Ne, nevypad. Za to mě kámo. Kámo, mě to vyhodilo nahoru k tobě. Za to mě kámo dostane, já jsem se jim byl loď a jdu na kačenku. Ty jdeš na kač. To mě posed na, hole, na holou kačenku. Vidím, že nejsem sám, kdo mě sám, tak holou kačenku. Ale jsi, au. No právě, že nejsem. Co se kapuka, jsem se... Jaký černoch tady je ještě. Můžu si k tobě sednout? Co? Můžu si k tobě sednout, protože mě to vyhodilo k tobě nahoru. Nemůžu, to nejde. Nemůžu, to nejde, jo? Hej, pocen ty šulinek, kdo ti dovolil jít na mou loď? Vlastně to je na... moje loď. To je jedno, teď už je moje. Džubu. Džubu. I džubu, jo. Kdo tu pře... No a dost. Kde je lok? Lok je... Lok? Lok. Právě po kačence. Aha. Jo tak. Á, ta kačenka jde k nám! Ondro, ty se moc nesmí, ty se u nás. No já vím. Ale mě to nevadí, ty se bojíš, jo? Ty se bojíš... Ty se bojíš loka? Taky bych si dal loka. Papal jsem kačenku. Aaaa! Ne, já jsem vypad! Dobře, jak chceš, tak ty mě budeš vyjazovat, jo? Já jsem tě nevyhodil, ty jsi si dal. Hele, za tebou je Ondra, Matěj! Nejsem. Proč jsi po mně, když jsi za tebou hlavý Ondra? Nebíš po něj, on mě vyhodil. Jsou u něho červené partikly. Však jo, ty jsou směrem k tobě, vole. Tak tam asi vypadl ten debílek. Sežral jsi ho? Ne. Ne, on jde po tobě. Teď má u sebe... Někoho jsem ale spapal. Má u sebe červené partikly. A jsem... však je těžké se k ním dostat, oni jsou strašně daleko. Já si tu zgáču úplně. Chtěl by to najít rozbitou loď, jako.
Nejsou u mě žádné partikly. Ty jsou u Tobyho, jo, mimochodem. No to určitě. Protože to by smrdí přes celou loď. Se mě neteče krev. Teče. Tak jak tady jsem přijel nějakou jinou, ono by začal skákat. Kašlu na život, jdu se utopit, ale nebole. Ahoj, Dášku, ahoj. Ty jsi takový. To zase. Nejsi ty? No nejsem to já. To byl někdo jiný? To bych si zřejmě pamatoval. Jsem šel celou dobu po někom jiném. Jo. Jsi noob. Matějíčku. Já nejseš noob, jo. Nech mě říct za to, že uznávám, že jsi dobrý žralok. A teď si teď řekl, že je noob, ty jsi fakt. To 32 sekund končíme, prosím. Prosím, Robloxový bože. Já to si přežít. Ty jsi taky zase... No. Ty vole. No. Co, o co se snažíš, že na loku já jedu dál se rudě? Aspoň, že to bylo nesejmeš mojeho jakože ty. Ej, ty jsi, co tam děláš? Ty jsi jenom urval zadek, jak ty bys mě ujeli. Ty jak ta dobrá, protože když ji urveš čas, tak ona jede úplně v pohodě dál. Na jednou zabil jsem Ondru, to je hlavní. Co? To je jako... A mě ne, to je ještě víc hlavní. O, šerf byl zabit, ale ještě pořád může zabíjet. Jdete pak na Grény jednu hru? Dobře. Tak já, Mati, tak pojď. Hej, to počkej potom. Potom ještě potřebujete mojí deluxe, jak chce, že? Ano. My se taky zapisli. Ondro, my se odpojila. To je ale... To ču. Pinda. Jo, čupinda. Čupinda. Ale já si koupím za... Co to má být toto? Že kdo chci přežralo. Jo! Musíme dát ještě víc her. Já se musím zabít. Já se už zabít. Ondro, jak to, že se nepožralo chci? Ty jsi nám tak slíbil. To víš, no to... No to víš, no to... Hej, proč? Pozvěte se! Já jsem už vás pozval, no, tak máš těsu. Co řešíte? Ondro, dělej, nebo to nestihneš! Ježi, já jsem, no dobře. O, konečně, o, je na stole asi 10. Teda 5. Moje počty jsou výborné. To si jenom myslíš. Jaká to odpovídá. Ty jsi šest. No. Já jsem si koupil ten blbost. Jsi, jaký? No ty jsi blbost. Ty ploutve? Ondro, dívej se. Co? Vidíš mě? Ty vám chladí. O, oh, tenhle má toho žraloka, co já, ten je ze všech nejlepší. Ty jsi skoupil kruha. No výborně. Wow, Matěj, ty jsi skoupil nejvíc. Hej, Matěj, dej mi ho. Tu nebudu lakomý. Hej, někdo vypadl, super. Máme lehčí loď. Mami, je? Já bych chtěl být celkem jako žralok. Ježiši, mě to na sto vyhazuje, Andřej. Zastavuju. Eh, kašlu na to. Už tady můžeš. Oh. Ondro, sedni si rychle do toho lehátka. Jo, jo. Jedeš k žralokovi. Au. Cože? Střílim. Střílim po něm. Tak jo, jdu k žraloku. To asi nemá efekt, když střílim přes sklo, že? Ne. To sklo je nehmotné, ahoj Ondro. Čau, čau. Já budu žralok a sejmu vás. Ondro je navnada. Jo, jo. Tak jsou už dva. Já jsem vypadl. Počkej, zastav se. Jo. Takhle to dopadá, když to by nečeká spolu. Jo, jde ke mně! Jde ke mně! Jde ke mně! Kladivonku! Co děláš, Matěji? Nesnad se vrátím! Jo, čau! Co to hej, jde na mě, abyste věděli. Matěji, ty jsi v debil, ty zase převrátím. Kladivonku! To je žralok! Ty jsi blbec. Jo, jsem žralok! A teď vám dám, hoši. Ale jakože už nejsem, tě. Jsem mrtvej. Panečku, no konečně. Ty máš kruh, ty máš štěstí v kruhu, nejdeš vidět, že krvácíš. A já si ho najdu i tak, to se neboj. Čau, kolego. Jsem potkal svého kolegu. Musím poznat. Já jsem žral vlastně, že? Jo. Kde je nějaký kruh poblíž naší jachty? Já jsem teď ukladivou na plavu za ním. Já vidím krvácejícího debilka. Matěj? Čo, Matěj? Kde jsi? Někdo mě zabil. To jsem byl já.
A na čem tady v pohodě ona běžky jela dál? Tak já jsem tě sejmul, no to... Dívejte na tu pyramidu. Tak hopa. Pojď. Au, au, au. Nebude Ondra. No jasně. Mám 10%, kolik vy? Já 7. Já 5. No vidíte to. Ale možná je hlubno, tak má nejvíc. Minule jsem musel mít 40, že? Abych byl vůbec ten hrál. Jo, no. Taky kruh, vole. Jo, Matěj, ty jsi tady nebyl, my jsme s Ondrou hráli. A k čemu jsou ty boty? Co jsi... S nima plavíš strašně rychle. Taky double úplný. Teď jsem já. Ten jsou drahé, to se nevyplatí. Ejo, kruchou, yes. Elina, mimi. Elina, mimi, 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 mimi. Jaká ta... Ondro? Aha. Žiješ? Ne. Už to napsali ve scoreboardu, kdo jsi dal od sebe, kdy se mi ptá. Protože se debil. No, to všichni víme. Kolik stojí ta kachra? Nevím, ale proč nejsem u vás na lodi? Prostupa nemusím. Pozvi mě ještě. Ty jsi tam byl, Ondřej. Jo, já jsem se tam neviděla. Vezl jsem na sed do kruhu. Ty jsi tam nejsi, Ondro? Jo, je. Už jo. Co řešíš? Ondro, pojď do bazénu, ne? Jo, to by bylo fajn. Já ti dám kruh. Tak mi dej. Ty čorko. Když ho spavneš a vyskočíš z něho. A ty ho můžeš spavnout, kolikrát chceš? Ne. Lakomečku. Chcím hodit, Ondřej. Zastav se, Tobiáši. Já mu jenom dám kruh, zastav se. A. Víc to nejde. No on, tak. On se zastavuje tak, že nás můžeš převrátí. Můžeš jít na kruhu. Jere, ty super ostoče. Já bych si pozatím. Ty jsi byla lid. Ty se nejde rozjet, ty se v nás baglí. Ale hovno, jerem. Ale dobro, jedem. Mě rozbíš, jak? Ne, nerozbím, jedem. Ale žralok, jak jsem měl odjet. To je jedno, jedem. To je žralok. To se byl jenom já. Ondro, ty jsi jedem. Ty jsi nevypadl. No jo, je to aj zlý kruh. A máš ještě v sobě ten kruh? No jasně, já tady proč stojím, díky za zádeči. To tě neuvidí, co je? To tě neuvidí ten žralok, ne? On jde... Jedeš přímo k žralokovi. Ale nezávěď. Hej, ten žralok je nějaký noob, ne? Že zatím jenom jeden. Však jo, je to noob. Že zatím jenom jeden, ale... Ty vole, jak se... Je čo, jak to? Ty se vracíš? Nastupuje mi, počkej, prosím, prosím, prosím. Pojď do bazénu, já ti dám znova kruh. Jo. Musíš vyskočit na ten mustek a potom na něm už nesmíš skákat. Počkej, to by stojíš, nebo co tu děláš? Já stojím, tak ty se jí veš. Dělej, Ondro! Mě tam nejde vyskočit. Počkej, já se musím... Já ho tady hlídám tobě, jo? Já se musím rozplavat. Je ten kruh plaval ke mně, on je ale hodný. Au! Dělej! Jo! Jsem do... Ta, viděl jsi tu pirátskou loď, jak tam letěla přes půlku mapy vzduchu? Ne. Ani já ne. Ej, tady prostě přes půlku mapy letěla pirátská. Čekal jsem mi taky jedno vyhodil přes půlku mapy. Ano, to ty škoda, že jsem to nenatáčil, to by bylo epické. To mám dát kruhy, protože. Jsem štědrý. Já mám svůj, mě nech být. On mi ho ukradl, Matěj, dej mi ho. Má. Matěj, jo, tak jí... Spamuje tu. A oni mě berou, to jsou tu... Ondro, tady je tvůj osobní. Kde? Tady na zemi. Je, děkuju, VIP. Je, tak víš. Takže kliknu prostě do vzduchu, když ho mám na sobě. Aha. Ty bude... Zase třikrát po proč sobě. Proč za sebou? Bude další, hej, vám. Já vás jsem vás normální hlub. Já tady už nespavnuju ty kruhy. Dělej. Já nemám zvuku. Pojedeme na kačence? Ne, jsi blázen. Na unicornovi? Ne, jsi blázen. Jo, jedem na kačence. To by nebo, my víme, že by se tam hodně bál. My víme, že je na to, my víme. Jsi na naší lodi. Proč jsem tě pozval, než jsem tam byl? Ok, ok. Ok. Či to zaším? Já to zuma zabudit. Ty vole, hej, vidíte, co se staneš, vy vystřelíte z okolo kruhu. Já jsem to viděl. Letím. A to jsi ty letěl? Jo, to jsem já letěl. Ono vás to bude vyhodit s tou zukou. Je to bylo dobrý. Když jste vyrovný. No ano, to zdi. Čau, Matěj.
tak já už jsem tam skoro byl. Jo, jako ty, že? Aha, děkuji. Ondro. To byla hezká... Hej, to už je nahoře, jak to ještě ne. Já už jsem nahoře, nečekaně. Jo, tak to mě Matí... Ondro, nesmíš na tom žebříku skákat. Ale jak to mám jako já ale dostat? Ondro, dívej se. Ale je, lezu. A hoď mi kruh. Jsem já. Hoď mi kruh. Jo, jedem, ale já chci jeho kruh. Dělej! Hoď mi kruh, ty chudu. Ale Aliexpress pářník, vole, doručujeme pocit na silku. Já jsem učil Ondru, jak se leze po žebříku. No, sam to neumí, že? Sam jsem. Hej mi kruh, ty. Ne, nadělej, nebo. Čau, kruh. Vidí mi ujel. Ty jsi taky hajzlý. Vidí mi. On mi další. Chyba, to dobře zrovna. Hoď mi další! Čeho, čeho, palím. A já za to... No! Kdo mi palil? Ta suka fakt, to se nemám používat na lodi. Ta suka není dobrá. Hej, Ondro, máš za sebou kruh? To je to místo, kde jsem předtím vypadl. Jo? Akorát bych chtěl celkem na žebřík. A to praši, nerozjištěj se. Čeho, on se furt bude rozjištěj... No, dívej se na to, hej, jak se tam mám jako dostat. Nerozjíždím. Když jenom je ten... Máci a skáč do bazénu. Oni normálně hitli žraloka. Já to kašulu. Já, po, oh, já použiju z... Já ubrali hity. Já si použiju. Holky, já jsem skáč do bazénu. Hey, jo. Holky, vidíte, to je žralok. Počkej, tak ale musíš zastavit, ty vole. Vidíte, to je žralok, ubývá život. A víte, kdo ho hituje? No ty ne. No ty ne. No tak teďka už jsme, no. Oh. Díky za přesně. Dělej. Proč se tam ještě dole? To, že mě to potopilo. No. Co máte za problém? Hýbe se na loďce nebo co? Ne. No vidíš. Hej, mám... O, žralok, žralok, žralok. Teda jo, hýbe. Ne, jdu ho hitnout. Na jako boku? Na přes tebou. Před tebou boku. Pluje k nám, pluje k nám. Tak to si jde pro mě. Já neřídím. To si jde pro mě určitě. Hoď mi kruh, Mati! Sorry. Jak... Já ti hodím, ale nehodím smůla. O, já budu na lehátkách. Žel, nepluje k nám, co lžeš. Ale pluj! Jo, ty lhářku jedna. Jsi jak ta skvizinka, úplně stejná si. Au! Já jsem vypadl, Tomiáši! Stejně jsi... Tarapáci! Tarapáci, jo? Tomiáši, zůstaň! Tomiáši, ty! Zůstaň, ty čokle jeden, zůstaň! Ne. Já se od vás otáčím pryč. Tomiáši! Ty jsi taková... Neser. Jo, neser, Mati. O, jsem tam, můžem jet? Ne, nemůžem! Ser. Já tam nejsem, vole. Já jdu střílet na žraloka, pak řekni Ondro, kdy už tam bude. Pokud to někdy bude. Jo, já ti řeknu, už tam skoro jsem. Žralok se je rozjel asi na nás. Já za ostrovem. Jsem tu, hoď mi kruh, Mati, do bazénku, děkuju. Počkej, dívej, na, ber ho. Berem, děkuji. Zase, ty vole, jsem zase v moři, to se fakt nedá. Co to je? Nejde, zase na mě cílo. Je, to zase já dělám tím kruhem. Ne, to já dělám. Tomiáši, ty mě vyhazuješ. Ne, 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 to já. Ondra tě vyhazuje. Já jsem vždycky pak. Kamo, já jsem pod vodou a já vás sleduju. Ale jak ten lítá ta loď, prostě ne. Mati, dívej, já tě sleduju pod vodou. Ježiš, ty vole. Já jsem pod vodou v bazénu, ne? Nejsi. Já sleduju Matěje pod vodou v bazénu. Ondro. Co máš za... Jdeme hrát Granny? Jo, jdeme hrát Granny. Tak já jdu najít, ano? Ano? Ne! Nehadejte se, kurva. Jsme zpět a jdeme na Granny, zase už tam pro mě není místo. Jsem venku před barákem. Ty bylo nevenku před barákem, to si děláte srandu. Jo. Dělej to za to. Jo. Už jste venku? Jo. Co je, vole? Proč by měli za... O, tady je klíč! Tady je klíč, beru ho! Jo, tam je klíč! Wow, tak to jsi fiflena, jestli jsem našel klíč. Fiflena. Je. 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 Tady je. Klíč je o... Připojíme se vůbec někdy? Mě to nechce připojit do Granny, hoší. Můžete ubi. Ty vole, jak to ta Granny vypadá. Hej, běžte hledat další barvy, mám.
Jsem Granny a jdu na vás. Tady má nějaký typek červenou barvu klíče. Jo? Tady má nějaký typek červenou barvu klíče. Ale kdo pak to tam chodí? Tak, už je odemčený. Toby, ahoj. Já nejsem Granny. Jdu si pro tebe. Jdu si pro tebe, Tobiášku. No jasně. Ty mě nevidíš? Je Matěj, čau. Jak se máš, co? Proč? Ondro, jdeš za mnou? No jdu. Se klidně otoč. Tak kde jsem teďka? No v domě. A teď? Jdeš po schodech. Určitě, že. A teď, Ondro? Teď si... Tam v té věci. Tak no vítám, nebo co? Teď no. Si venku. Matěj, odkud ješ šroubovat? Já tu čekám v obyváku na tebe. Matěj, co jsi dělal za šroubovákem, když jsi to teda určitě všichni věříme dohrál? Šroubovákem? Nevím. Já jsem našel jenom všechny tři klíče. To jeden našla Kristina. Matěj! Takže ti všechno udělali ostatní, jo? Jenom se našel potom podívat. Ne, ale všechny ty klíče někde ležel. Já jsem tam někoho zahlídala, tam najdu, jedu na parkoviště. Nebo ne, ani tam nejdu. Já jdu tady hezky do parku. Jo. Ani tam nejdu. Já Toby! Ondro, mi víme, jak strašně hraješ ty. Však jo. Nebo je uspěch ty. Jdu teď po tobě. Ne, vůbec. Teď jdu po cestě. Vidím to, ten klíč. Ale co to je tady ten Olhas, já ho jdu sejmout. To já si jdu k tobě. On už jde mi kabránu, já ho jdu zabít, ty šmejry. No tyže. On tam teďka je, ty tam nemůžem, on tam teď je. Kdo on? Ondřej ne, že? No to jsem já. Tak sorry, ona. Ona tam je, ty vole. Jo. To jsem já, ty kokote. Ty nejsi Jsem Granny! Dobře, až pojď za mnou, Co ty chceš chcipnout? Nechci. Co na tom furt nechápete, že jsem Granny? Tak ukáž display. Tak já? No? Ani se nechceš se vidět, kde jsem. Stejně tě vidím! Nečuju se to, ale ty kokote. Já bych se nejsi Granny. Jsem Granny. Jdu po tobě, Matěj. Jdu po tobě. Odlákal jsem Granny. A odlákavej ho víc. Čo, Matěj? Jde za mnou. Ondřej, jde, jestli jdeš za mnou. No jdu za tebou. Proč bych za tebou jako na mě? Už to máš? Zdrhej pryč. Jsem v domečku. Galusičku, já tě sejmičku. Ty jeden malý šulingu. Já tě zabínku. Ty malý šulinku. Co? Že jsi hovno? Ty jsi kokot, já jsem Granny. Nejsi. Tobě, až už máte všechny tři klíče? Jo. Jdu si pro vás, no, Oši. Mě potřebuješ jenom všechny tři klíče. To musíš pracovat i něco jiného, víš? Jdu si pro vás, Oši. No lidi, to by bylo pro to video všechno. Vidíte, jste Shark Boy, jak jsem Granny. No, uvozovka. Určitě jsi byl Granny, co? Jo, teď jsem pořád. Tak nám to ukáž. Tak čau.